Takže zdravím dámy a pánové, já vás tu dneska vítám u hry CSGO a je tady se mnou Mixerka. Čau. A Freetol. Zdravíčko. A jsme na mapě Inferno a teprve to čekáme, než se lidi připojí. A budeme asi hrát, ne? To tak vypadá. A hrajeme to asi po... Já jsem to hrál asi tak 5krát nejvíc. Kuk. Já jsem byl takhle v té podzemí, ne? Jak tam je taková ta roura. Tak je tam, jo. Tak jsem vykouk jenom kuk a dal jsem mu to. Jenom. Někdo doma? Tak jakáčko, to si vezmem. Žer olovo, hej. Ty vole, jako hedu mi dal. Tak jo, 5 sekund a doufám, že dneska to už bude konečně výhra. Trefa. Oh. Na poslední chvíli jsem ho sundal. Jo, a tak to jsem chtěl říct, že mám nový zbraně, mám AVPčko, mám M4 tady nemám, pak mám P90 a mám Deagla, který se mi líbí, že je takovej zrezlý vypadá. A je to Corinth, nebo co to vyslovuje, Corinth High. Jako kam půjdem? Já jdu na Bčko. Tak na Bčko. Nebo k Bčku, nebo jak to říct. Tady nehoří, že Macha je tam na banánu. Jo, jaký jste barvy? Já jsem fialovej. Já modrá. Žlutý? Počkej, moc nevykoukávejte, ale... Sakra, má minus 51. A ten druhý má minus 30. Jo, tak to nedám. Hezky. Aha, on je zezadu, hej. Nice. Myslel jsem, že ho ještě sundat tím nožem. Good job. Tak Dobře, von. Kámo, co dal ace, to dal 4 hlavy. Tak Ty jo, dobře, von. ty krávo. Ale to jsem nebyl, nevím psát. Tak zkusíme svýho P90, já ho úplně žeru. Já zkusím něco střelit na tom medu s tím scoutem. Ty krás, ten si to dobře vyndal. Ale oni už byli nadšrnutý, oni nikdo neměl jako plný hapka, se mi zdá. Ale my ty čisté, jo? Ne, jeden tam teď proběhl. Ach, je tam na medu. Vy jste modrý a žlutý, že jo? Ano. Jo. Sakra, Už je jsem tam mrtvý. na banánu, je na banánu. Fuj, jsem se ho, sorry. Je na banánu a má minus 26, ty tam jakoby zalezlej. Co? Tak, hezky. Ještě jeden. Nice. Jdeš. Nice, good job. To jak je? To dobře von. Ten... Máme asi v týmu hodně dobrýho skillera. Asi jo. Ty vole, asi jo. Asi jo. Jo, ještě jsem si nedal ani jeden kill. Já mám jeden. No jo, já taky. Hej, jdeme na ABčko, já to flashnu a zkusíme to tam nějak zkusit rášnout. Asi. Tohle to najde někdo. No zase. Kuk. Nikoho jsem tam neviděl. Ježíš, promiň. Pojď. Ty jsi mi tam vběhl do rány. Ty vole, dobře. Co? Tě málem sundal. No to jo. On na tebe To si ani čuměl. nevšim. Já jo. Ale Bčko je čistý. Protože vy jste šli a on se koukal na, já nevím kdo je modrý teda, ale koukal na modrýho. No ale já jsem modrá. Tyhle to tady mají prosperovaný. Hele na banánu. Ty vole! To co bylo?
Já jsem ho tam taky nečekal, jako. Já jsem ho čekal, protože tebe zabil přede mnou, ale jakože taková ta hlava. Hej, moje PvP, cože? Chce tady někdo něco? No, dobrý. Ty šakáčko? Já mám AWP. Ne. Dobré. Ale mně se líbí tady zrovna na tomhle, ty spavny, protože tady jsme se vždycky někdo zasekával takhle v těch dveřích a oni udělali... No to je pravda, no. Je to vždycky třeba trolovali často. No jasný. Ale mě bylo blbý, že věděli, nemohli nikam utíct ty vlastně ty téčka. Tam jeden. Ty vole. Jak tam najdu? Je tam ale teď. Ty vole, co to je? Jo, má minus 25, ale mohla jsem to zkusit Mě aspoň. zase sundal, ale fakt hrozně. Tady to je. Nice. Ode mě minus 15 v jednom. Já jsem myslel, že to nebylo. Tak jsme pěkný jámky, my máme 3, on má 11. Jako to čo? Tak to je snad první hráč, který takhle má hned na začátku jako to. Takových killů. Právě. On je na Bčku, ten poslední, čo? Mhm. Jo. A je tam Děkuji ti. Jak tam jsou ty rakve. Mhm. Oh, nice. Ty vole, dobře on. Je opatrný takovej. Si ještě položí bombu, tak ne. Nestihl to. Nestihl, bohužel. Myslím, že plantování trvá 4 sekundy, ne? 4 Jo, nebo tam- 3, no. Já si koupím flash a jdeme na Bčko, nebo kam chcete jít? Na Ačko? Aha, já bych šla to Ačko, tam jsme moc dlouho nebyli. Asi na Ačku jsme nebyli vůbec, ne? Ani jednou. Jsme se tam mohli podívat. Co pak tam mají za lugem? Malem jsem ti střelil, jsem chtěl. Je tam. A ještě tady vlevo. To jsi mě blokoval. Ty vole. Nejhorší flash na světě. Trošku nepovedený. Ty já jsem vám střelila do tebe, promiň, no střelila jsem, promiň. V pohodě. Tak ať, já jsem se ti strašně lekla, že jo? Já jsem automaticky po něm střelil, protože on vystřelil a já nevěděl jsem, jestli je to náš nebo ne, tak se Přítol. Hlavně nenápadně. Hej volku, Kevine. Dupeti? Hezky. To dobře. Počkej. Jdu to plantnout. Já jsem to chtěl jakoby za tu barikádu. A škoda, jsem se, že to dá plantnout a ono ne. Nepovedený molotov, no. Ty vole, je tam v tom a má auto, nemá auto. Ne, je tam vpravo, vpravo. Počkej si. Ten jak Nevěděl, odletěl. nevěděl. Ten odletěl, ty kráso. To oni už to tam vyhazujou. Můžete někdo drop? Jo, kde jsi? Co chceš? Jo, aha, ti tam dropnu M4. Počkej, já si to hodila někomu jinému. A počkej, tak já ti hodím, co chceš? Jo, to je jedno. A. Běžíme asi Já. Bčko. Vypo, jo? Hej, v tom
podlezu bude, v tom podlezu, nebo vám půjde ze zadu, má minus 44. Hezky. To bylo dobrý info, víš co? To čo? Co to bylo? Bacha. Jdu pryč. Já se bojím. Jdu pryč. Nice. Já se Wow. schovám. Jdeš něco vařit, nebo co? Jo. No já jsem včera vařila pizzu, no, a ovocní knedlíky. Já nic. Jo, proč ne? Nevadí. Minus 99, je to normální? Co to naštve? Ty vole, tak to by mě naštvalo jako hodně. Vyloženě brutálně. Hezky. Hezky bageta. Baketo do toho. To mám ráda na předkrm. Je. Zabij. Nebyl to ten s málo hápkama? Ano, ten byl s tím jedním. No jo, to jo. Ono vůbec Ono ubírá granát. by stačilo, kdyby ho jenom trefil tím granátem. To granát ubírá tolik, jak ho trefíš, jako jak blízko ho trefíš. No to je pravda, no. Ty vole, kůň! Cože? Kde? Taky jste ho slyšeli. Jako koně jsem slyšel, ale kde? No právě. Já jsem tady slyšel i předtím včely. Ty jsi teď cvrčka. Já taky. A škoda. No problém. Co? No problém. Tak jo. Je to 5-1. Mám bombu a dám jí Kevinovi. Ne, taky dám Frutelovi. Oh yeah. Já jsem si koupil mýho Grima. A já ju dám. Tak já si ju nechám. Ačko? A asi jo. Co by mohli. Tve se stekla ve dveří, ty jsou fakt super jako. To je hezky vy. I v paláci možná. Hej, na medu jsou dva, jeden má minus 31. Schovávám se pod střížkou. Ale to mi dal jakou hlavu, jako? Jo. Nice. Hezky. Hezky. Tak kam půjdeme teď? Jo, počkej, má tady nějaký puls. Má bombu. Zkusím toho skauta. Já jdu na Ačko asi. Já skočím na balkon a jdu to. Víš co? Dobré. Se rozhodnu podle bomby. U nás Ale- sledovat. Mid nikdo. Hej jo, jede mi na midu. Tak bacha jo, vy tam. Asi půjde do toho do paláce, do apartmánu. Hezky. Já jsem ninja. Hajzl. Na midu tam dupe hodně. Bacha ze zadu nám jde. Pryč! Ty vole! Tyve, tak to je. To byl profesionální flash toto. Odkud? Ale na medu někde. U toho průlezu, tak bacha. Tenhle je nějak dobrý s tou brokovnicí. No to jo, že má furt tu navu. A mohla bych ji taky zkusit. Já ne, proto já To s jsem ní hraje docela dobře. Tak musela bych někam na blízko, no. Jdu po apartmánu. Apartmány, jo. Nice. Nice, good job. Hezky, hezky, hezky. To vypadá nějakou výhru. A já jsem Radost. poslední. Ne.
Nevadí, jako já jsem zase třetí. A ty máš 16 kilů? Toč... Já mám 9 a jsem druhý. A znáte někdo Agreluse? Něco mi to říká, nevím. Ať nejdu sám. Jo, proč jsem dostala 300? Jakože já se nestěžuju, že jo, ale... Jdu. Jsou tam dva. Kde? Na banánu. Dobré. Ježiš, teď se mám trefila svýho. I go plant. Počkej, nemám bombu, já jsem piča. Počkej. Já jsem chtěla, že mám bombu a ono nic. Že nemám jen prostě, pardon. Je. Nějak mě sundal. Podezřelý. Vemeš mi tam pak AWPčko? Baka má AWP. Je. Vem mi tam AWPčko. Kde? Tamhle. Thank you. Já jsem takhle daleko, takhle nedázej. Chceš něco Dobré. koupit? Hele, můžeš. Co? Třeba toho Defendera, nebo Gailera prostě, Defender, Gailer, to je jedno. Defender. To je Gailerka, to je vedle AKčka. Já už Jo, to mám. super, díky. A prej, já s nimi nahrávám. Já vůbec ani nevím pomalu, co to je. Ono to je cca stejně jak AKčko, jenom víc to... Jo, přesně jako ten FAMAS, no. Jakoby mě se s ním i dobře inspiruje. Jeden na banánu. Dobře, dobře. Já jsem ho Právě viděl. jsem mi zachránil život. Ty je tam na tom, víš, taky ten, co to je most, nebo co to je, sakra. Ty vole, A- co to je, kurva? Nevím. A škoda, nevadí. A to je pěkný Banána. skin na to SGčko. Banána. Škoda. To doufám, že nás jako neporazej, to bych jako nemohla. Ne, 8-2. My jsme už mohli. Co to je za muziku, to slyším. Ježiš, já jsem druhý, třetí. A já druhá. Oh damn. A já poslední. A já poslední. To nevadí. Ty vole, co to je? Ty čo? Promiň, Peníze. promiň, já se ti strašně lekla. Promiň, Kevine. V pohodě? Mám 13 HP, já budu jako lidský štít. Plantni to. Ok, tady. Ty vole, plejsni se. Jo, to bylo profesionální. Jsem mezi ohněm. Ohněm. Defuzuje, on defuzuje. Nice, dobře. Já jsem ho slyšel. A ty? Ano, taky jsem ho slyšela. Tak chceš něco dropnout? Kdo? Fritele, tak se mi třeba tohle. Díky, teď jsem si chtěl koupit zbraň. No. No, tak to je jedno. Já jdu na Ano, mají- Bčko. Dobré, Hráš B. to jsme mohli. Jsme dlouho nebyli na Bčku.
Oni mají bota, to ani nevím, že někoho vyhodili. Třeba Jo, a někdo jinak se zapojil. špitnosti. Ty vole! Hlavně, že... Kámo, tam Co? Já jsem už utíkal, nevadí. Sorry. Ty vole. Minus 33. 102 na banánu. Ty vole, hezky. Dobrá hlava. Nice. Dobře, bageta. Bageta. Bageta už to pojelo. Hmm. Ale ne, dobrý. Ale škoda, no. Ale na to, že furt dává dobrý, tak má jenom 6 kg. No to jo. Můj milášek Pítlíček. Na tom světle vypadá úplně Já jsem nebudem Mně se chodit nelí- datem, hej, viď? ta voda je úplně libová jako. A Jo? do ní jde střílet. Oh, Já damn. vím, že tam nic teda nejde hodit, ale jako střílet do toho jde, to je hustý. No je zase Avo. Dostal banán. Tam je v apartmánech, mám už 11. Nice. Tyjo, tak toho jsem si ani nevšiml, kde byl. Jo, oni mají teď 3 hráče, jsou mají 2 boty, jako vážně. On opustil hru a nemůže se 30 minut zúčastnit vyhledávání. Nevím, kdo mi tu bombu hodil, ale vrátil jsem mu ji. Ne, nevrátil. Ty jsi hodil? Jo. Beben. Myslím, že scout na medu. Tak dávejte bacha, jo? To dobře, bageta. Ale boty, no. Boti, a to nevadí. Odkud? On nebyl Byl ani skovaný, vidět. bro. Byl tady takhle skovaný. Ukáž, počkej, kde jsi? Že tam nebyl vůbec vidět. Ne. Já vím, já jsem teda mu dal hodně hitů, ale... Já jsem myslel, že utek. To je moje AVPčko, nech ho tam. Dám, jestli budeš s tím. My ho můžeš vrátit, co? Hele, Star Trek. Nevím. Pěkný AVPčko. Kde jsi? Já tě Ne, já nevím, mám, kde jsi. já se ho klidně koupím ještě. Já ho nechci. Ok, tak já se ho... No potom ti ho hodím. Děkuju. Vidíte lidi, tohle je poctivost. Co mu nepatří, vrátí. To je hezky. Ježišmarja. Dobře ty. Já jsem se jí lek. To je taková jen ta blbá reakce, dobrá reakce. Jo, gas tady se chová. Ty vole! Proč teď ho neprostřelí? Kolikrát Já, si do něj já jsem ho střílel? netrefila. Já jsem ho prostě netrefila. Ok, tak konec, takhle prohazování týmu. A lidi, tohle vypadá na snadný vítězství. No, já teda doufám, že jo. První hra tady s Fritolem a vítězství, s tebou musíme hrát častěji. Jo, no. Ono vlastně za tu dobu... Sakra, moje SPčko. Za tu dobu, co my vlastně hrajem, tak jsme skoro vůbec vyhráli. Hráli jsme 2 mapy a obě 2 jsme prohráli. Teď hrajeme No. třetí, hrajeme to s Fritolem a vyhráváme. Což je taky dobrý. Vypadá to jenom, že by je Bčko. Ježiš, promiň! Ježiš, promiň, Kevin, já jsem strašně lekla. Už zase? To už není, to není A poprvé. to
Ty vole, jsem chtěl střílet další žlutýho. Sorry, jsem to nestihl. Jde na tý spawnu. Tady jakoby tak dávě bacha. Já netrefím. Já prostě netrefím. Nice. Dobře, Bageta. Sakra, mi došly náboje, mám 68. To dáš. Já mám 5 nábojů. Počkej, Vole, Bageto, sundej ho! Nice. Fuj. Dobře mám. Mně došly náboje. No mě právě taky, že to je právě nevýhoda v tom, že má jenom 12 nábojů v zásobníku. Jo, tady máme skin M4, tak si ji rovnou koupíme a ukážu to. To je prostě Si koupil normálně Famasa. Tohle je Urban a je to prostě takový klasik. A mně se i celkem líbí takový černobílej. Vůbec to není rasistický, vůbec ne. Vypadá to prostě jakoby vypadá, jak kdyby ta černá byla sluplá a je to bílý. Ani. Banán je čistý. Hezky. Nice. Tak, M4. To jsem zvědavá, vždycky hraju jenom s to a jedna S-kou. A teď to je obyčejná, tak jsem zvědavá, jak mi to půjde. A mohla bych si dát nějaký grafity, že jo, proč why not? Já je nemůžu používat. Já nevím proč, když dám téčko, nic nefunguje. No, protože jsi asi vypotřeboval. No... Za to se něco platí, pokud nemáš peníze. Ne, No vlastně to potom za minutu se zase můžeš dát znova. Taká granát tam. Dobrý. Tivogo má minus 40, má 60 HPček. Jde mu jeden hit asi s M-ko a máš to. Nice job. Hezky. Ten půls nás trošku jako ze začátku docela hodně tahal, ale mám jednoho diváka. Pustý. Jsme slavný. Jak to máš? A já nejsem máš- poslední. A jo, dobře ty. Kde máš Ty máš- jednoho diváka nebo co? Když dáš tab, to tam vidíš, nahoře, v pravém rohu. Jo, divák, a jo. Jsem si koupila Vipo, se kterým jsem dlouho nehrál. Ale oni se odpojujou, lol, tak to je to hodný. Ty jsou hodný. Tak to je hodný, jo, počkej, já si chtěla říct něco jiného a tak dobře, že jo, prostě. Ale samozřejmě, že jsou hodný, Ty že? vole. Do prdele, fuck! Ty vogo, je tam bacha. Ale... Ten má někdo revolver, bagetka, nám tady střílí z revolveru, fuck. To je pěkný skin tady to na to augučko, to je pěkný. Se odpojili, ne všichni. Počkej. Hej Kevine, prosím, dropeš mi něco? Kde jsi? Chceš? Na? Dík. Ne, dobrý, on Kevin měl 10 litrů. Já vůbec nejsem somrák, jakože to. Já už škudlím sám pro sebe. Vůbec jsem to neškudlil. A ona stejně poslední hra. Uhni vole. Tady je boiler. V tom podle zastavit neměla víc. To uvidíte na videu. Já jsem vystřelil a byl smoke a zabil jsem ho.
Lol. Uvidíš to na videu, ty krásu. Já jsem Škoda, jen tak nevadí. vystřelil, víš co? To podlezuje, jo, tak bacha, tak. Hezky. Podlezuje na midu, tam měl být. Bacha. Ne, není tak, asi odešel. Odešel, ty vole. Jo, on odešel, víš co. Jo, Ačko, myslím, že na Bčko by to nestihl. Nice, good job. Tak jo. Jak, nevím, jako... Tak tohle bude asi pro tento díl všechno a zatím čau. Čau.